Tak je to svým způsobem jakoby v šance se trošku jakoby zviditelnit. A tak jsem si říkala, jako, že s ním jako ráda i pokecám osobně. No malinko. Trošku počítám, že se bude zaměřovat vlastně, jakoby, proč jsem vůbec jako se ocitla vlastně v Čechách. A čekám i otázky vlastně na Mongolsko, kde to vlastně pocházím. A jinak nic, nemám už jako fakt dál jako šajna. No zatím jsem ještě na tě nepřemýšlela, ale něco vymyslím. Jo, já se těším, jsou tam trošku nervy, ale těším se, že to bude taková jako příjemný pokec, sezeníčko.